V budově prvního stupně základní školy Komenského v Ústí nad Orlicí jste si nedávno mohli užít spousty zábavy. Tradiční jarmark letos nahradili Vánoce na Štěpnici, které nám mohou nabídnout tvořivé dílny, kde si můžete vyrobit vánoční skřídky z chvojí nebo vánoční ozdoby z drátku a z korálku, papírové ozdoby, ale také vánoční přání. Výroba vánočních skřídků byla oblíbenou aktivitou dětí i dospěláků. Stačilo vzít do ruky láhev a chvojí. To obvážeme drátkem a pak si tam dáme další vrstvy. Pak si tam dáme takovou voulátku jako čepičku. Pak si tam takovým špendlíkem přišpendlíme nos a pak si dáme fousky a je to hodně jednoduchý. K odpočinku od tvoření posloužila kavárna plná různých dobrot. V další třídě jste se mohli zase zaposlouchat do některé z pohádek. Žáci si mohou sami vyzkoušet, jaké to je začít hrát na hudební nástroj ukulele, a to pod vedením paní učitelky Kateřiny Motákové a jejich žáků přímo tady ve třídě 4. B. O hudební doprovod se postaral také školní pěvecký spor Písnička. Pěvecké vystoupení našeho sboru Písnička a druhostupňového pěveckého sboru Zlatý klíček můžete také vidět naživo, protože se bude konat 13. prosince ve středu vánoční koncert v Rškotově divadle. Tento koncert je tak další příležitostí, jak příjemně strávit adventní čas.